Asi si říkáte, Maty, ty bez tak zase budeš natáčet novou sérii z Arku, single playeru, protože ti něco zabilo, co? Ne. Tohle prosím pěkně je zase non-dedicated server. Jenže s tím rozdílem, že tahle série bude jedna velká challenge, protože chci vám tady něco ukázat v engramech. Jo? Ještě je? Jo. Na levelu 16 je prosím pěkně raft. A co je tahle ta challenge zač? Poznáte už pouze ze názvu téhle challenge. Tahle challenge má název Piráti z Arku. Yep. V téhle sérii nebudeme mít prostě normální barák. My si to zvláštníme a budeme ho mít na raftu. Raft bude náš hlavní cíl prostě, jo? Takže hlavně ze začátku rychle nazbírat levely, protože už mám level 3. A 100% si odemknout foundation, touch floor, tohle a tohle a tohle. To jsou úplně nejdůležitější věci. Myslím si, že do raftu asi bude nejlepší ta foundation rovnou. Ale nejsem si tím úplně jistý. Jinak sorry, kdybych měl nějaký chrchlavý hlas, před pár minutama jsem stával, hnedka jsem šel natáčet. OK, vezmu si nějaký ten fiber. OK. Co vykraftit teda? Ten páček. Jo, tady nemám jeden flame. Dobře, to je úplně v pohodě. OK, děkuji. Dobrý. Krásná nádhera. Boom. Ještě campfire bych potřeboval. Jo. OK, ale zase na to já nemám teď. Dobrá tady, jo. Level 4 už. To už jo, slingshot stopra. Takže já za chvilku na ten rav budeme mít voda. To fakt potřebuju. Raft prostě v téhle sérii je úplně největší prioritou. No, my se tady musíme držet. Za chvilku už tu prioritu i máme. Tady budu asi dělat nic. Akorát bude problém s kropotama. Nebo víte co? Nebude problém s kropotama, protože my si uděláme i radši přístav. Protože já jsem tak trochu nemehla na tom raftu bych to pak zase zkazil, takže si prostě uděláme jednoduše přístav, jo. Přístav tady bude úplně perfektní volba. Já vlastně mám flint. Takže si budeme muset prostě udělat raft, no. Což máme za chvilku. V pohodě. Šmarja, ten můj hlas je dneska fakt úplně příšerný. Dobře. 4 spíry. Na jakém levelu my získáme luk vůbec? Potřebuji vědět taky. Protože luk je taky mega moc důležitý. OK, na levelu 10, takže o 6 levelů pak získáme raft. Dobře. Já jsem si třeba někdy nemyslel, že ten raft budu vůbec jako využívat. Tyhle série ho budu využívat až. Já bych jako určitě chtěl udělat vlajky. Takže to udělám až z tohohle, ale laječku. No, sorry. Včera jsem se koukal na Piráty z Karibiku a u toho mě trkl prostě ten geniální nápad. OK. Takže. Kde pak se uděláme? Sorry, pospalej. Kde pak si tedy uděláme přístavek? Já bych si ho možná udělal úplně tam jako vzadu, ne? Ne, víte co? Ne. Máme to moc old school. Tam prostě je vždycky přístav, jo? A bych to udělal nějak lépe. Jakoby vím, že to umím líp, ten přístav. V lepším místě to udělat, ale... Rybí maso se vždycky šikne. Děkuji. Raw fish meat.
Na tohle challenge jsem si vybral mapu The Island z jednoho důvodu. The Ragnarok. Je tam sice hodně řek, ale jsou strašně úzký. Takže by se jima raft neprorval. A už vůbec by se tam nezvládlo otočit. Island jsem vybral protože jeho vodou řeka má prokřížený hodně křížem krážem. Jo, fakt. Všude je voda skoro. Což se mně hodí. Protože raft bude prostě naše hlavní priorita. A samozřejmě nesmí chybět kompas. Budeme si prostě muset udělat i kompas, jo. Kompas je tady taky prioritou. Já budu správný Jack Sparrow, ty logo. Fakt jo, hej. Nádhera. Nápad na tuhle challenge, jak už jsem říkal, prostě jsem dostal, když jsme se s tátou a mámou včera koukali na Piráty z Karibiku. A přišlo mi to úplně jako nejlepší nápad tady na Ark, prostě úplně. Přišlo mi, že i Ragnarok je proti tomu docela slaboučkej, jo. Fakt jako jsem ani nevěřil, jak to umím dobře vymýšlet ty challenge, jo, multiplayer, budu to pro jako potřebovat na vlajku, že jo, takže. Dodo, já, ano, jo, já potřebuji female a male. Uspěj se. Víte co, ne, já tě zabiju. To maso z tebe. Víte co, já si vezmu jenom jednoho doda. Budu mít jako domácího mazlíčka. Tam ty dodo. Ty dodo, ano. Ano, male dodo, level 1. Přesně tak. Bude jako kapitán Barbosa. Právě, že nebudu mít vopuců, ale doda. Máš nemáme to, že, dělej. Dělej. No žer se ty ptáku. Slepice opelichana. Ok. Jak to pojmenujeme? Já jsem sem, že Dotko je pro něj perfektní jméno. Tak jo. Máme svoji opičku na rameno. Dotko. Je kapitán Barbosa teďka. Rád, že ten mě v pucu čeká. On tady. Doda. No, máme jenom Doda. Ok. Tady jsem úplně nechtěl jít, ale dobře teda. Jo, já ti dám behavior, aby se ode mě nechodil pryč, pasiv. Jsi free. Nevím, na tebe někdo útočí, aby se mohl bránit. Low. Ok. Nemůžu mlátit? Můžu. Kámo, vrážko, ne? Vrážko, prostě. Sorry. To je hod příroda. Život je krutej. Pohodík. Radegast. Nechceš to zapít? Kde seš? Kde je ten parchant? Mě nevidím. Já regulérně zde... Ok, jdu zabít pár dodů. Female doda. Udy. Zabiju tě. Tady je ještě ten nahitovaný. To taky zabiju. Ok, level 2. Další level. Já jsem fakt jako je zabíjel jenom kvůli tomu levelu, jo.
Jsem fakt strašný člověk. No, pojď sem, Dotko. I malej prdělo. Nic není, okay. Já bych se chtěl ubydlet někde. Nebo spíš teda někde udělat ten přístav, že jo. Já nevím. Já nevím, kde ho prostě udělám. Není moc pěkných věcí, kde ho prostě udělat. Úplně zmizel. Zmizela jedna říčka. Je taková krásná. Ale protože není už. Zmizeli, že. To už odebrali. O, krásná řeka. To ne. Ok, já bych udělal přístav tady. Pojď se ke mně přiblížit. Pojď, Dotko, asi půjdeme pryč odsud. Ne, já se nevzdám kvůli jednomu blbýmu ptákovi. Se nevzdám! Se nevzdám! Jo! To zabil. Já to říkám, že se nevzdám. Kvůli jednomu blbýmu ptákovi. Ok, tam je těch ptáčků trošku víc, no. O, děkuji. Do jídla. S tím tady budu mít sakra, ale problém. Jen napadlo vůbec třeba. Blbé. Kropoty jak vyřešíme. Jo, ty dáme vlastně na ten přístav, sorry. Okay. Nemám tucha, kam dáme ten přístav, no. Fakt nemám tucha. Tam prostě zase. Já nemám rád ty ptáky, prostě, oni jsou tak otravný. Někam jako... Ten přístav třeba bude tady, jo. Je to nějaký divný. Já nevím. Já se udělat už tam. Někde. Tam má ty ptáci hnusný. Odporný. Dodo, neutop se tady hlavně, jo. Jsem se neutopíš, co? No jasně, já to šlo pizza. Dotko tady bude s námi putovat, jo. Ten nás neopustí. On je strašně rychle ve vodě. What? Jak to? Jak to, že je tak gotta go fast? Tu. Pojď sem, no. Pojď, potřebuji na luk. Já nemám prostě žádný fiber. Furt. To jsem ještě před chvilkou vybíral. 50 fiber. Ježiši Kriste, pane. Koby. Se nebudu mít flint. To není pěkné vůbec. Krávky tam prostě tak strašně rychlej. To je nemožný až. Jsou ty ptáci. Co nebudu mít. Tak já už na ně mám luk, ale nemám úplně s návoju. Čas. Šípu, ok. Mohlo být docela dobrý. Na to zase chybí. Fajn! Jistě. Že se nedivím. Teda, že se spíš divím. Nemožný. Se do jídla. Ok, dobrý, za 5 levelů máme raftík. Budeme moct už konečně bydlet někde. Si na něm uděláme i campfire radši. Jo, udělám si jeden multipanel, přesně tak. Ten se bude hodit, na vlajku samozřejmě, že ano. No. Já potřebuji ale prostě jiný, takhle. Ještě zase a ještě fibraj.
Nám chybí, prosím pěkně, docela dost. Takže já jdu zase těžit flint, protože nevím prostě, co se tady děje na tomhle, na tyhle non-dedicated, nevím, jak se to pak mohlo vyslovovat. Ok, mám udělat sakra moc čipů. Já si myslím, že takhle už se asi obejdeme bez toho, jo. Wooden shield. Ten už jsem hodněkrát měl, strašně mi zabazí, takže na ten kašlu úplně. Nemá furt v inventáři ten luk. No dobrý, takhle, ano. Skvěle. Mám náboje na všechno. Tak už jsme klidní. Doufám teda. Jakoby já fakt vím, že na ten draft budu potřebovat jako extrémně moc prostě dřeva, jo. Kde je Dotko? Je tady je Dotko. Jo, ty to taky máš level up. Tak počkej, tak ti dám teda level. Jo, no. 4 levely máš mi takový kolašný, jo, no. Už ani nevím, jak levelit. No fakt, že bych prostě nevím. Mohl bych si teoreticky udělat tu bolu a tady chytit tohle parchanta. Zamordovat ho, ale mně se nechce. Já si to udělám. Nic jinýho. Nic jinýho nebude prostě zbývat. Kde ta bola? Nevidím. Jo, tady. Gram bola. Fiber. Jasně. No to víš, jo. Je jasný, že furt potřebuje jenom ten blbej fiber. 5 bol. To si myslím, že je úplně v pohodě. Ok, chvilku jsem odbíral fiber. Jsem nemám zase šutráky, co? Si fakt nebudu mít ty šutráky. No ok, tak jsem měl šutráky, sakříš. Mám level, takže mám 13. Vodu. Na to ti prosím pěkně kakám. To dělat nebudu. Hejt 58, skvěle úplně. Ale fakt. Jaká se asi budu muset dovolit to položit. Protože já fakt potřebuji prostě jídlo a udělám jedině tak, že si vypeču tohle. Bum. Ty máš u sebe ještě nějaký ty narkoberries, co? No jasně. To se pro sebe schovával, Ludko, no jasně ne. To je jasný, už je mi to jasný. Kradeš? Ale to správní piráti dělají, správní piráti kradou. Hou, pirátský život mám rád. Já mu asi teďka dám disable. Jsem tady u campfireu. Hej, jo, skvěle. Jste tady u campfireu. Hou, pirátský život mám rád. Asi kámo, sorry. Je mi fakt líto. Ne. Já tě potřebuji. Hou. Takže právě jsem ulovil tady 2 krásné štíky. Děkuji. Děkuji za další level. Já vám
Velice děkuji. Asi to zase dám do toho jídla. Šmaria, level 14, za 2 levely už máme raft. Ne, po co? Já to vidím. To vidím. Je málo. Málo jsem ho měla, ale musí to uznat. Málem. Jo, fakt dal takhle, pane. Na dálku. Ježiši Kriste. Zachránil jsem vám život, štíky. Ježiši Maria. Je. Pána boha. To je teda něco tohleto. Já tě chci trefit, pojď sem. Štíko. Hej, Štíko. Já ji prostě nemůžu trefit. Co se děje? Furt nezdechla. Ok, no tak jo, mlátím ručně. Jsi tak tuhá. Pojď sem. Co děláš? Dechni. Raw prime fish me. OK. Jak se dělá prak? Chci lovit toho. Co? Lítacího parchanta. Wood a... OK, tam je. Jo, já potřebuji. Wood a fiber. OK, dřevo mám. Fiber taky mám. Asi, možná myslím. Já mám, OK, to brám už. Jídlo. Příští level už mám raft, jej. Já potřebuji založit teďka tohleto. Ne, to jsem nechtěl, já chtěl jenom jeden udělat. OK, mám pro kamarády, kdyby se mnou náhodou chtěli někdy zahrátí, tak mám tu. Jsem pěkně. Nějaké ty věcíčky, jo. Ježiš, tam je další ten opůžovatý. Mám hlad. Jo. Je mi úplně jasný. Sežer tohle. Klidnej. Hej, ty parchate. To je moje. Jsou moje ryby. Není tvoje. Já hajzlíku. Vrať mi to. Parchanta je nevděčná. Jsem tě tady nechával v klidu pobývat na mém světě a ty tu prostě takhle děláš bordel. Nevděčníci. Vidíte jste to lidi? Prostě nevděčníci toto. Není pěkné od nich vůbec. To mi nelíbí. To jsem silně tady ale proti tomuto. Další level. Není možný, jak rychle levelujou. Wooden raft a rope, tohleto. A large storage box ještě potřebuji. Crafting, a jak se dělá? Já. Jsem dement, protože potřebuji si tohleto. Jasně, 250. Ale já to nějak zvládnu. Dám dohromady. Tohle 250 dřeva, kámo, to je strašně moc. Ale nějak to dám dohromady, no. Můžu ještě chodit? Můžu, OK. Dobrý, tak to tam teda donesu. To tam zmizí. Fakt teda budu nešťastný. Ne, dobrý, nezmizela.
skvěle, kolik mám? 226. Už jenom pár dříví a mám to. Třeba tady. Krásný. Dříví tady prostě hezky v rohu. Tamhle ještě nějaké dřívíčko. Ještě nějaký, jo. A už to jdu vykraftit. Ne, nejdu, protože ještě chybí stržíme těho fiberu, kemo. Ještě třeba ten fiber dementní. Když to tak otrava. Jakoby 280 dřeva už mám 100 pro, no. Jako o to už obavy vážně nemám. Kolik je to dohromady všeho? Vědět? OK, já si myslím, že 300 jsou úplně krásné číslo, jo, ale já potřebuji ještě 125 fibrů. To se teda. A to je za chvílku. To fiber dostanu. To je extrémně rychle, takže. Vidíš. Vidíš, už teďka mám 125 fibrů. A to druhý teda mám, jo? To jsou asi třísky, co? Jo, OK. Takže už jenom to dřevo mi zbývá. OK. Raft. Trvá to strašně dlouho, než je to vůbec jako vykraští, hej. Dobře, no. Asi nepotřebuji úplně moc toho třeba. Takže to zhodím. Můžu doprčit. Ne, nejdu doprčit. Protože to váží tolik, že to ani možný není. Kolik jsem tam teďka prostě získal levelů? 4 Co to bylo? Ale furt se nemůžu hejbat. Jasně. Draft totiž váží tolik, že to ani možný není, kamo. No dobrý, už to můžu skvěle krásně pěkně hejbat. Ahoj, Dotko. Tak, jak pak se má naše masíčka? No, klása. Abych tady šel ještě upít tohle. I tohle. A na tom tohle. No, to je v pohodě. Ještě, že 29 masíčka jsme upekl. OK. Jo, tohle to vlastně. Nemáš. Bum. A bum. Ale potřebuji vyhodit i něco. OK, dobře teda. A tohle to. Tak. Dobře, no pobrat, protože chci vyhodit jenom nějaké konkrétní věci. OK, pojď Dotko. Chvíle pravdy začíná. Tohle. Bude legendární moment. Kdy vyplujeme do neznáma. Nádhera. Tak pojď, Dotko. Kde Dotko? Hello, Dotko. Ježišmarja. Proč jsi tady zůstal? Jo? To máš disable vlastně, co? Following. Ježišmarja. To je teda sorry. Ne, ok, no, asi jenom pikapnu. Tak jdeme. Na raft. Zůstaň. Jdeme tedy na raft. Jdeme vyplout. Stří dobrodružství. Huhu. A bum. Ok, Dotko tady je. Také s námi. Takže já mu zvýším tohleto. Krásný level. Tady.
Campfire. Stone wood, dobře. Mám takový pocit, že jsme byli tak těžký kvůli tomu, jenom kvůli tomu raftu, jo. Mám takový menší pocit. Takže asi tak napadá. OK, takže pro tenhle díl by to pomalu mohlo být všechno. Takže jsme si udělali raft. Otočili jsme si dotka. Máme už všechno připravené na vyplutí. Všechno to je úplně dokonalé. Si dám tady asi water, nevím, prostě random to kolikám už. Jsem level 23, ježiši Krist. OK. Jo, já potřebovala tohleto, co asi teď foundation. Může to zvětšit? Takhle? Nemůžu. Blbý, ale. Jo, můžu. Kýkám, já to můžu dát na to je v pohodě. Fajn, malé. Tam bych to zvětšil. Bych to asi zvětšil na tuhle stranu. Hej, to je v pohodě. Můžu takhle zvětšovat? Tak to je krása. Tak kde pak já si ale udělám pirátskou kajutu? To je co, já si ji udělám takhle. Tady. Takhle krásně. Nádherně. Teď to blok. Mám krásnou, nádhernou pirátskou kajutu. Si myslím. Že takhle pojedeme. Nebo mít. Tohle své pirátské kajuty. Nádhera. To je krása. OK. Mám si loď. Loď nám funguje, loď nám jede. A třeba ještě fiber, aby se to tady mohlo zvětšit. Protože je to tady docela malý, ale to už udělám za kamerou. Takže já se s vámi dneska loučím. Udělali jsme úplně skvělý progres. Zatím čau.